Můžete trochu hlasitěji. Mám dvě otázky na vás, pane Kauusku, i na vás, pane Švacemberku. První by mě zajímala, z jakých peněz tato politická strana bude financována, kolik peněz vydáváte na ten rozjezd a na její další pokračování, a to budou obci peníze budou pocházet. A druhá otázka je, na které voliče přesně míříte a co je tedy ta vaše nabídka, jestli byste to mohli říct nějak konkrétněji, jak chcete získat. Dobré, já začnu, poprosím pana předsedu, aby mě doplnil. Nepředpokládáme ani úvěr, ani jakýkoliv jiný zdroj, kromě darů a příspěvků. Na těch internetových stránkách, na té adrese, kterou jsem již ukázal, si dovolujeme zveřejnit číslo našeho volebního konta s prosbou, aby ti, kteří chtějí podpořit naši politickou činnost, aby přispěli. Pro počáteční rozjezd jsme se my, tedy přípravný výbor a několik desítek dalších členů budoucích sympatizantů, byli schopni složit se svých prostředků na celkem 4 kanceláře. Na těch internetových stránkách naleznete 4 kanceláře, které od dnešního dne začnou fungovat pro nás i pro veřejnost, kontaktní místa. Samozřejmě rádi bychom tu strukturu vybudovali do všech krajů, do všech okresů. To však bude záležet na podpoře, kterou buď dostaneme, nebo nedostaneme. V každém případě vás mohu ujistit, že nejenom podle zákona o politických stranách, ale i podle běžného etického kodexu slušnosti zveřejníme seznam všech dárců, kteří nás budou chtít podpořit, a naše účetnictví bude ve vzorném pořádku, to bych si snad jako bývalý ministr financí snad ani nedovolil. Jinak obracíme se samozřejmě na všechny občany, kterým bude konvenovat náš program, který opravdu není populistický. Řekl bych, že tam i dopředu říkáme, jací voliči by nás možná ani volit neměli, protože určitě nebudeme jednat o jejich zájmu, ale to spíš prosím, aby mě doplnil pan předseda. By bylo jasný. Obracíme se na všechny občany, kteří chtějí mít demokratickou republiku jakožto právní stát, který ctí své závazky, které vyplývají jak z členství z Evropské unie, tak samozřejmě taky z členství NATO, kteří jsou o tom přesvědčení, že v české zemi musíme postavit společnost, která nebude tak ohrožena korupcí, jako to dneska je, ale ta korupce nepadá z nebe. Především z tohoto důvodu, že máme bezpočet zbytečných a zatěžovacích předpisů, které tudíž, aby byly vypracovány, dohlížení, formuláře vyplněny, prohlídnutý, kontrolovaný a tak dále, vyžadují ohromnou byrokracii, kterou nemůžeme tudíž taky řádně platit. Z toho důvodu u nás korupce všude bují. My jsme proto, abychom tuto zátěž občana zásadním způsobem snížili, aby tudíž ale taky pokušení vydírání korupcí přestalo. To je jeden z, myslím, z velkých problémů naší republiky. Voliče chceme opravdu, který se za to postaví a který cítí odpovědnost za tuto zemi. Vědomě neslibujeme příliš mnoho, neboť je nám povědomý stav státních financí. Víme taky, že hospodářská krize bude ještě nějaký čas trvat a že zajisté hospodářská situace Evropy, než dobude obdobné situace, jak to bylo před krizí, bude dlouho častovat. Tudíž nic neslibujeme, slibujeme jenom, že se budeme poctivě snažit, abychom zavedli, pokud budeme zvoleni, takový řád, který pohlídá peníze občanů, které nebudou plýtvány. Děkuji. Pan Kopecký má dotazy. Dobrý den, pane Kauusku, jsem se chtěl zeptat, jestli byste mohl nějakým definovat, čím se vaše strana bude odlišovat programově od stran, které už v tuto chvíli existují a oslovují voliče. A druhá věc, jestli máte už rozmyšleno, jak budete kandidovat do podzimních předčasných voleb, zda vedete jednání se kterými subjekty o případné spolupráci do těch voleb, nebo se tak sebe věnujete, že půjdete ze samé do voleb? Ano, tak určitě není naším prvořadým záměrem vymezovat se vůči jakýmkoliv jiným politickým stranám. My předkládáme svůj program, který jehož východiska si můžete přečíst, a myslím si, že ten nás dostatečně odlišuje. Už jenom tím, že tam říkáme naprosto jasně, že nechceme být populární za každou cenu a už vůbec ne za cenu nereálných volebních slibů. Takže tam velmi otevřeně popisujeme nepříjemné problémy, o kterých řada politiků nerada mluví, a velmi otevřeně říkáme, že na ně nabízíme racionální řešení, ale zdaleka ne všechna řešení jsou bezbolestná. To znamená, lišíme se především v absolutní absenci populismu. Potom jsme stranou demokratickou a stranou ryze konzervativní. Myslím si, že taková strana tady neexistuje. I v tom se lišíme. My vznikáme dnes, stále ještě nejsme registrováni. Právoplatný právní subjekt budeme tehdy, když nás zaregistruje ministerstvo vnitra, což je ve správní lhůtě do 14 dnů. My se samozřejmě vůbec nebráníme diskuzi o možných koaličních kandidátkách, ale určitě se nechceme nikomu vnucovat. Co chci jednoznačně vyloučit, a vylučuju to o to důrazněji, že to neustále čítávám na stránkách některých listů, že by snad kandidáti TOP 09 kandidovali na kandidátce nějaké jiné politické strany. To je absolutně vyloučeno. Umíme si představit, že budeme kandidovat v koalici, umíme si představit, že budeme kandidovat sami, to ukáží příští dny a týdny, ale určitě budeme kandidovat jako plnoprávný subjekt, který z Poslanecké sněmovně bude chtít mít svůj samostatný klub. Strategickou dohodu máme jedinou, a sice dohodu s hnutím Starostů a nezávislých, která spočívá v tom, že hnutí Starostů a nezávislých nabídne některé své elitní starosty, ti, kteří akceptují v ideových východiscích program TOP 09, nabídne je TOP 09 na své kandidátky a my je rádi postavíme jako své kandidáty, protože jsou to političtí profesionálové, znalí situace ve svém regionu, a současně uzavřeme s hnutím Starostů a nezávislých dlouhodobou dohodu, že v komunálních volbách a ve volbách do krajských zastupitelstev si nebudeme konkurovat, že budeme buď na jedné kandidátce, nebo se navzájem podpoříme. Tato dohoda mezi námi a hnutím Starostů a nezávislých existuje a já ji pokládám za nesmírně prospěšnou pro otevřenou politiku, zejména v regionu.